Krásný den, vidíme se u dalšího dílu Vox Talk a já bych vám dneska ráda představila Jana Tománka. Ahoj Honzo. Ahoj. My se známe s Honzou už z jednoho z minulých rozhovorů, takže se tykáme. Honza je, krom toho, že je spisovatel, filmový režisér, výtvarník, a tak je i bloger, dříve publikující na webu Aktuálně nebo Echo24, nyní na vlastní doméně. V roce 2020 zakladatel zdravého fóra, které mělo za cíl, dá se říct, obnovu normálního života a stalo se jednou z hlavních iniciativ, které se vlastně ozývaly proti státním opatřením v době pandemie koronaviru. Je to tak? Je to tak. Řekla jsem to správně, super. Honze, možná na začátku se hned zeptám, jak se vlastně z oceňovaného umělce, který teda tvoří filmy a grafiku a tak podobně, stane občanský aktivista? No, asi, asi neplánovaně. To, je, to je, Já vždycky vzpomínám, jak, jak se ptali Václav Havla, vlastně, jak se, on se stal disidentem. On říká, že to se člověk jako nestane. To on si vlastně stojí za těma svýma věcma, co říkal pořád, a najednou se ocitne na druhé straně barikády a vlastně to ani, ani nějak neplánuje. Hmm. Když říká, že se ocitl na druhé straně barikády, tak co byla ta druhá strana? No, ta druhá strana, já jsem jakoby proti systému nebo. Proti, to, to, není ani proti systému, to je prostě člověk, člověk píše, že to mi přijde, že měl být práce, práce spisovatele nebo vlastně každého umělce poukazovat na to, co, co, není v pořádku nebo co se děje v té společnosti. Tak jsem, tak jsem to dělal. Já jsem, já jsem celý roky jsem psal právě blogy na aktuálně, psal jsem proti Babišovi a to vlastně bylo jako v pořádku. Lidi, lidi člověkou za to eh, poklepávali po ramenou, bylo to skvělé a najednou, když napsal vlastně tu stejnou informaci v době covidový o covidu nebo o těch opatřeních, tak najednou jakoby člověk cítil takový jako, takovou zdrženlivost, najednou, najednou vám začali říkat, že jste dezinformátor a, přesto, a přitom jste dělal pořád ty stejné věci, co, co předtím. Jo. Takže tam se něco změnilo v té společnosti a i vnímání jakoby kamarádů, který už kamarádi najednou přestali být, protože si vás přestali zajímat, přestali se ozývat, přestali to lajkovat. Najednou jako byste jako dva roky, tři roky nebyl. Co vlastně dělá Zdravé fórum? Co dělá aktuálně? No, aktuálně, abych řekl pravdu, ono za, za, tu dobu se, se hodně změnilo vlastně mentalita spousty, spousty lidí. A to, co mě vlastně nejvíc mrzí, je, že ten největší boom vlastně toho zdravího fora byl vlastně v tom roce 2020-2021 a bohužel teda ty lidi, co je vlastně na tom nejvíc zajímalo, je to, jak vlastně očurat nějaký ten systém. Takže u nás byly nejstahovanější ty návody, jak jako nenosit roušku, jak, jak já nevím, jezdit z okresu do okresu a podobné věci. Ale jakmile ten COVID uh, zmizel, tak ty lidi vlastně to přestalo zajímat, přestali se, přestali se, já nevím, začali se odhlašovat od mailing listů a vidíme jako vlastně ten úpadek i na těch stránkách, že nebo dokonce některými píšou, že já jsem vám v té době věřil a teďka co tady jako vlastně předvádíte, to jako pořád se strašíte nějakýma dalšíma Ukrajinama, válkama nebo já nevím čím, nebo fialovou vládou, ale ten problém, ten problém nezmizel, ten, ten problém hlavně nám jako ty další jako nedorozumění, že ty lidi si mysleli, že jsme bojovali proti nějakým covidu nebo proti opatřením, že? ale tam jde o to, to je vlastně podobný jako u vás ten boj za svobodu, je to vlastně to a ono je na všech, na všech frontách a to je jedno, jestli se to nazývá jako covid nebo jestli je to zrovna svoboda projevu s, s jakoukoliv jinou informací nebo, nebo událostí. Vy jste ale vznikli především proti opatřením důle covidu, nebo ne? No tak asi, no tak my tam máme tak, tak, ten, takový ten pod, podnadpis jako za návrat do normální společnosti mm. nebo do, do normálu, že ale to už jako, co se budeme povídat, do toho normálu se ta společnost asi nevrátí, protože to, co se vlastně děje, to se by tak postavilo jako na hlavu, že, že to už takovýhle ambice asi si člověk ani, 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 ani nedělá, no. Většina států, dá se říct celého světa, teda až na pár výjimek, a politici napříč stranami přicházeli vlastně s podobnými návrhy opatření proti covidu, které byly u nás v Čechách. Proč se všichni odborníci mýlili a zrovna vy jste měli pravdu? No já nevím, že se všichni mýlili, tak ale jako zpětně už jako vidíme, že tu pravdu, pravdu jsme měli Teď jako ve všem, ve všem, co ať už o, o nebezpečnosti, ne, ne, nemoci samotný, jako jste viděli, že to, že to byla vlastně nafouklá, nafouklá hloupost, stejně tak z, ze 100% účinnosti vakcín, která jsem měl nějaký pěkný video, jak tam je sestříhaný z těch různých projevů ze 100% účinnosti se dostáváme až na na jako vlastně 0% a pak se ukáže, vlastně to nebrání přenosu, že to vlastně nebrání ani onemocnění, ale ale, ale najednou, jak, jak v tom, tom Orwellovi, takový ten jako double sink, a nebo že se nám, že se nám to, že se zpětně přepisuje ta historie, že ty lidi, kteří předtím tohle obhajovali, tak najednou, když vy s nima dnes mluvíte, tak oni vám s, jako s klidným svědomím řeknou, že vlastně nikdo nikdy netvrdil, že to je stoprocentní ochrana, nikdo nikdy netvrdil, že, že to brání přenosu a vlastně teď se to tak najednou jako otáčí, že v podstatě e, jako <laughs> já, já už vlastně nevím ani, co bych k tomu dodal, že to se, to se jakoby tak, tak šíleně e, jako otáčí a, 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 a to co, co, bylo, já, jako, já, myslím, že to každý pamatuje, pokud si to nepamatuje, tak, tak stačí asi dohledat ty články. To je zase dobrý, že ten internet má jako, paměť pěknou, že tam se to dá všechno, všechno dohledat. Každopádně ty jsi sám říkal, teď už jde vědět, že jsme měli pravdu. A vy jste ale v minulosti, konkrétně teda ty a další členové zdravého fora, byli označováni několika skupinami servery za dezinformátory, dokonce myslím, že včetně právní televize, určitě na webu manipulátoři a konspirátoři jste se Objevili. Řešíte to nějak? Požadovali jste třeba omluvu? No za ten jeden případ přímo z té české televize, vím, že tam, tam je, je, přímo žaloba, protože se dotklo přímo jako ty integrity zdravého fora, protože tam pod tím jsou spousty, spousty, lidí, že jo, který, se, který se, to profesně dotýká, jako mě, jako umělce, já si to asi jako, jako přežiju, mm -hmm. ale ale jsou, jsou vlastně lidi přímo, třeba přímo, Zuzka Krátká, e, imunoložka, kterou, kterou tam vlastně jako přímo v té televizi jako napálili obrazem, jménem, že je dezinformátor a docela vám to potom jako ničí, ničí kariéru, když pak jdete na nějaký sympózium a máte tohle to napsané na Wikipedii, případně případě, tohle jako obíhá v médiích, takže, takže, takže ona s Tomášem Milostnem, který nás zastupuje, e, tam ta žaloba na tu českou televizi nějaká, nějaká běží. Mm -hmm takže neví, ještě není jako u konce. No to určitě není u konce, mm -hmm. nevím, nevím, jestli, bylo to stání, a myslím, že to nějak posouvalo, že to bude teďka někdy nějaký jako únor, myslím, že to mělo být na konci roku, ale dožádali jsme tam nějaký jako doplnění nějakých věcí, ale já opravdu se o to nějak jako moc jako Každopádně Rada Česká televize vlastně uznala, že to tam bylo jakoby nepodloženo, takže... No ano, to je další věc, ano, Rada České televize přímo tam, tam, přímo tam našla spousty pochybení, spousty, spousty lží, že tam přímo jako tam reportáž byla manipulativní, lživá, ale bohužel jako ředitel Dvořák ten se k tomu samozřejmě nějak jako nevyjádřil a to, ta rada české televize se ukazuje, že to je vlastně jenom takový, jako, takový, ty, ty, ty plácnutí do který nemá žádný právní nebo jakýkoliv závazek pro tu televizi a prostě se s tím, jak se, jak se, jak se, jak se říká, vytřu, zadekno. Hmm. Ještě k tomu covidu, myslíš si, že se někdy můžou Upatření nebo podobné scénáře vrátit třeba i v nějaké jiné podobě? Že německý minister zdravotnictví se nechal slyšet, že by mohly být podobné restrikce použity k ochraně klimatu. No určitě, protože to je přesně jako to, čeho já se, já se obávám, že to je to, jak se, jak se, zkouší vařit ta žába a jako pak ten covid se vlastně může vyměnit za cokoliv, za, ať už pra, přesně ochranu klimatu. Nebo jakoukoliv jinou, jakoukoliv jinou nemoc. Jo. Když jsme mluvili o tom, co vlastně děláte teď, tak ty jsi sám zmínil, že ti teď lidi píšou, nebo vám teď lidi píšou, že v té době jsem vám věřil, ale co ty tady děláte je neuvěřitelný. A zmínil si konkrétně, že varujete před fialou, nebo co děláte s válkou, nebo jak informujete o válce. Jak informujete o válce a jak varujete před fialou? No, jak varujeme před válkou? Před válkou nějak nevarujem u toho covidu, tam, tam, vlastně člověk si to mohl v vozovkách ošahat vlastně to, že vidí, že spousty těch informací jsou lži, tak na vlastní kůži, když to z té války, tam ty informace samozřejmě mají jenom zprostředkování z těch médií a po té zkušenosti, co člověk ví, jak vlastně ty média lhaly celý ty dva roky, tak, tak najednou by měl věřit tomu, že to, co se sem dostává, je, je pravda. A samozřejmě ona není. Že jo? A e, vždycky jako jsou samozřejmě, jako každá ta strana dělá e, při každé válce svoji propagandu, stejně jako ji dělá Rusko, stejně jako ji dělá Ukrajina. A krát problém je, že v těch českých médiích nebo i evropských se vlastně jednak jedný e, se přitiskuje ta ukrajinská propaganda, což jako není práce novinářů. Jo? A když se vrátím zpátky k tomu, k tomu, covidu, tak to je vlastně i takový vlastně zvláštní stokholmský syndrom, že ty lidi, kteří nám ty dva roky věřili a vědí, že ty média jim lhali a že jim lhal ten stát, tak najednou z nějakého důvodu přijde vlaječka a oni se jim přepne v mozku a oni zpátky naskočejí vlastně a věří znova těm stejným médiím a tomu stejnému státu vlastně v jiné situaci. A tady vlastně nám, kteří jsme verovali předtím a tam s náma souhlasili, tak najednou, najednou otočí úplně a píšu nám tyhle ty věci. Ale zase teda paradoxně jsou, jsou jako zvláštní, jako v společnosti úplně jako zvláštně pomíchané, že jsou naopak lidi zase, kteří předtím jako věřili, věřili covidu, věřili vakcíně stoprocentně, ale jako na tu vlastně na tu Ukrajinu nebo na fialovou vládu zneražování na to nenaskočila, na to velice dobře vidějí a vědí, jak se s nima, jak se to s nima houpe. Ty říkáš, nenaskočili vlastně na tu, na tu, Ukrajinu nebo na uh, e, fialovi řeči, dá se říct. A že se přitiskuje propaganda. Každopádně ono se to úplně jako asi nedá porovnávat s covidem, protože tam nebyl e, tak nějak jako jasný nepřítel a nikdo jsme ho neznali, že jo, tehdy. Možná zpětně, možná zpětně už se od, ukazuj, odkrývají nějaké věci vlastně, kdo s covidem přišel a kdo byl jakoby ten nepřítel, ale u té války Ukrajina versus Rusko, tak tam je jasný nepřítel Rusko, který zautočil jako první že jo, agresivně. A jde o to, jestli když vlastně teď lidi vám nevěří, nebo když píší, že se vyjadřujete k válce nebo k fialově vládě, z, jakého vlastně, z jaké kompetence vy se k tomu vyjadřujete? Stavíte to na tom, že jste měli pravdu s tím covidem? Ne, to si, to si asi, jako, to si asi nerozumíme. My jako neděláme rozhodně zdraví forum, jako se nevyjadřuje k vládě, nebo, neděl, nebo ne, k vládě, nebo k, k válce na Ukrajině, protože vlastně nás to, nás to nezajímá. To já píšu mm -hmm. jako za sebe, jako, jako, za člověka svůj pohled na to, ale jako nepíšu pohled na válku, protože mi ta válka vlastně jako nezajímá. Mě, mě vlastně úplně jedno a ta válka tam navíc jako probíhá jako jiným způsobem občanská od do roku nějaký 2014. Jo. A nikoho to vlastně nezajímalo, stejně jako, jako u nás nebo ve světě probíhá dalších, já nevím, 15-20 jako velikánských konfliktů, jo. a který taky probíhají v Jemenu, v Sýrii, já nevím, a, a nikoho to nezajímalo. Ale jde o to, že tady ty český média najednou předtím, jak jeli 100%, 100 COVID, tak z nějakého důvodu jedou najednou 100% válku na Ukrajině. Český, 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 stát tady začíná, začíná říkat, že jsme ve válce, vlastně rok už to, rok už to říká. A mění se naprosto to společenský společenský mínění, nějaký jako, jako paradigma v té společnosti. A to je prostě nebezpečný. Jo? A ty lidi, jsou, ty lidi jsou obrovským způsobem militantní a to, co, to, co vlastně by vám před, před, já nevím, před rokem, před dvouma přišlo úplně absurdní, tak dneska ty lidi berou jako, jako, jako novej normál. Jo? Že je potřeba posílat někam zbraně, že se to, že se to vyřeší, že vlastně každá válka se dá vyřešit jedině, jedině tím, že si ty lidi sednou potom ke stolu a skončí jako mírovou smlouvu. Každá válka tak skončí. Jo, A já jsem od naší vlády nebo od našich médií e, nikdy neslyšel slovo jo, jako mír. Je potřeba jednat o míru nebo něco podobného. To je naprosto jako, taky bezprecedentní a není to normální. Uh -huh. Není to tím, že právě Rusko v tomto případě jasně zautočilo první a že naše vláda vlastně vnímá, že jsme součástí války, protože je to náš soused a že je dobrý posílali jim zbraně a protože už by ta válka dávno skončila pravděpodobně poražením Ukrajiny? No ale každý, každý, je něčí, něčí soused, že to je jako, jako, jako OK, jako, jako samozřejmě jako, jako, já jsem pro pomoc jakýmkoliv, kam, jakýmkoliv válečným uprchlíkům nebo, nebo, lidem, ale vlastně eskalovat válku tím, že se tam posílá další zbraně, tak tím se nikdy nic nevyřeší. Jako já, já chápu, může se jako humanitárně komukoliv pomáhat, ale nebo, nebo, nebo jo, to je, to je, prostě jako asi jako složitá, složitá, situace, ale jako každopádně žádná válka se nevyřeší tím, že se někam budou posílat další a další, další zbraně. To je prostě vždycky nějaká strana, jako jedna zautočí a druhá, druhá se brání. To je prostě taky, ale stejně to vždycky musí skončit nějakým mírovým jednáním. Ale o to tady jde, že se vlastně o to nikdo nesnaží, nikdo se o to jako nebaví. A když teď jsem viděl, že nějaká, nevím, u nás nějaká iniciativa, že chtějí uh, mír, uh, na, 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 Ukrajině a ty dostali jako takovou, takovou, čočku, myslím, pan Stropnický zatím stojí, mladý. Mm. a, uh, jo, a ty opravdu jenom, jenom si dovolili říct to zprostý slovo mír. Mm. To, to, je, to, je, úplně jakoby, jako, jako, pro mě, jako pro, pro to umělce, který se snaží sledovat tyhle, tyhle, tyhle situace zvenku. venku. to je A ta další věc ještě, k tým, jak, jak říkáte, z jaký kompetence a to, je vlastně jako ještě, ještě, jako zajímavá věc, jak, jak, vzniklo, to, to, vzniklo vlastně za toho covidu nebo už dávno předtím, že jako vy nejste kompetentní se k tomu vyjadřovat. Jo, že to vůbec je vůbec to jako za konstrukt. Jo? Že vlastně ten konstrukt dezinformace ten vznikl někde v 60. letech, to vymyslela CIA, že se jim nelíbilo, že si lidi ptali na atentát na Kennedyho hloupě. Mhm. Jo, že že pokládali že špatné otázky o jedné kulce, která tam prostříla všechno a vlastně nic se jí nestalo. Jo, a spousty, spousty těch věcí, tak vymysleli ten termín dezinformace. A ten se hezky ujal, protože vlastně ten se dá použít na jakoukoliv nepříjemnou otázku, nepříjemnou pravdu. A to, že někdo není kompetentní, to, to je vlastně jako taky, tak, taky jako další taky podobný konstrukt. Když, já nevím, Karel Čapek přál před stolety lety takovéto pěkné pojednání o chřipce, tak on to napsal jako, jako spisovatel přeci. Jo, a e, každý ví o mně, že jsem, že jsem spisovatel a že nejsem vojenský analytik, tak prostě já napíšu, nebo napíšu o covidu. A pokud jako samozřejmě mi někdo bude věřit jako lékaři, no tak jako sorry, tak to už je jeho hloupost. Ale já to píšu ze svého pohledu jako, jako, jako spisovatele. A to mi přijde, že naopak, e, že spousta těch věců, a lékařů mají takové ty svoje tunelové vidění a ten pohled zvenčí od někoho jiného na protože ten covid jako není jenom věc jako medicínská, že to má, jsme viděli jako obrovský sociální dopady plus ekonomický, že jo? takže je potřeba samozřejmě, aby se k tomu vyjádřila jako široká škála lidí, kteří mají úplně jiný pohled a naopak mi přijde, že ten pohled zvenčí a někoho, kdo není nějak jako zainteresovaný, co už se nebude vůbec finanční nebo nějakýma lobby, tak, tak je naopak daleko jako často objektivnější než někoho, kdo, kdo v tom celý život leží. Ty sám říkáš, pokud mi bude věřit někdo jako lékaři, tak je to jeho problém. Ale na druhou stranu stojíš za iniciativou, která se jmenuje Zdravý fórum. Nemyslíš, že když nazveš iniciativu Zdravé fórum, abyš vlastně publikovat odborný, dá se říct, věci, i z pohledu, dá se říct, medicíny a opatření, takže dáváš těm lidem právě tu otevřenou náruč. Věřte mi, já jsem tady ten odborník. Ne, počkej, to, to akorát teďka mícháme několik věcí dohromady. Jo? To samozřejmě, to, o čem jsem mluvil, tak to myslím za sebe, když já píšu nějaké svoje, svoje, svoje články, proféle. blogy mm -hmm. nebo takhle mm -hmm. samozřejmě. Jo? Okay. A na, na zdravém mm -hmm. foru, tak to samozřejmě nejsem, nejsem já, to je naopak, jako to jsou přední jako lékaři, věci imunologové, který jako varovali a psali ty články a my jsme to akorát jako vlastně přetiskovali. my jsme vlastně platforma, která ty lidi dala dohromady, jo? vlastně to vlastně zdravý forum jako samo od sebe. To je jako organizace, která by něco dělala. Vlastně ten můj, když to řeknu, ten vklad je, že, že jsem vzal ten prapor a zdvinul ho a ty lidi se kolem se, se přidali a vlastně, že jsme udělali takovou jako platformu těch lidí, kteří se jako seznámili, protože když člověk začal psát ty první články, to psal ten profesor Jirka Beran, tak do něj začaly ty lidi šít, ale teď najednou, když jako on má skupinu lidí kolem sebe, s kterými si může popovídat a stejně jako my s ním, tak, tak ono to i pomáhá pro tu, pro tu psychiku těch lidí a samozřejmě ty jako články nás nebo těch lidí a to se, to se týká i jako právníků odborníků, samozřejmě tam jsou jako právní články, tam jsou jako medicínský články, ale samozřejmě od plus videa, že od lékařů, od od vakcinologů, virologů, od všech, všech možných, že? To takže, jsou samozřejmě všechno odborníci, jako, vlastně od jako to, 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 samozřejmě vůbec. Mm -hmm. no. My jsme to teda Jirku Barana taky měli, dělali jsme s ním rozhovor, ten byl taky vlastně označen za dezinformátora, stejně jako uh, ty nebo další členové zdravého fóra. Mělo by se podle tebe bojovat proti dezinformacím, aktuálně to vláda chystá? No to je, ale, jako on no to je úplně, vlastně jsem to říkal před chvílí, že to je vlastně uměle vymyšlený termín toho, toho CIA a je vidět, že vlastně největší dezinformátor tady je ta vláda, že jo, to, je to říká jako vtip, ale prostě vlastně to je fakt, že jako o těch vakcínách, o tom covidu, všechno, co oni říkali, tak jako postupně se ukázalo, že je lež. Jo? to znamená, Takže... to znamená že není pro tebe boj proti dezinformacím jako na, na řadu. <na ne, ještě, ještě, další věc, ještě jenom, abych to ještě doplnil, jako kdo, kdo, by měl bojovat tady, ty, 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 lidi, co to, co to dělají. To, jako ten, co tady vede, nebudu ani říkat, jako aby dělal reklamu, ale to je nějaký nedostudovaný automechanik. Jo? A ten tady vede organizaci, která fakt čekuje odborníka, jako třeba to Jirku Beraná, který je zkušený lékař, Vakcinolog, který to prostě leta dělá, má spoustu jako citací světových a nějaký nedostudovaný e, automechanik mu napíše: Tohle, co jste napsali, je teďka kravina a je to dezinformace, protože bla bla, jde úplně jedno, co. A potom nějaký progresivní levičák si to vezme a opraví na Wikipedii e, e, stránku profesora Berana s tím, že je přistihnutý dezinformátor, protože tady tenhle ten server to o něm napsal. Jo, a v tomhle tom jako my žijeme. A za tohle stát by ještě jako měl platit. Víte, úplně, jako vůbec, a ještě pravicová vláda. To, to jsme jako úplně se dostáváme jako do, do kategorie sci-fi a fakt do toho rvela. A já nemyslím, ty lidi to, jak, jako nevidí nebo to nechtějí vidět z nějakého důvodu, jako mi to přijde úplně jako absurdní vůbec. Ale dokážeš vlastně uznat, protože jsi sám řekl, že vláda dezinformuje, že dezinformace existují. dezinformace, já nevím, jako co to znamená, tak vláda jako lže. Vláda to, co se ukázalo, byly prostě jako lži, byly to prostě jako lži, lži. a nebyly to jako nevědomí lži, byly to, byly to záměrný lži, že v té době ty informace byly. My jsme jako to psali, nebo ne my, jako spousty lidí i ve světě psali, že ty vakcíny nefungují, pozor, můžou být nebezpeční a tak dále, a tak dále. Takže ty informace byly, to není. jako, že, jak, Já nevím, jaký je termín dezinformace. Hmm. Definice dezinformace vlastně ještě není stanovena na tom to provlád. My už vlastně máme na, na, to, na to další hmm. jako vyčleněný úřad, a takže oni vlastně vyčlení úřad, už tam mají lidi, už mají rozpočet a teď jenom vlastně přemýšlej, co bude dezinformace. Hmm. Říkáš teda, že vláda nám vlastně od covidu lže a podle tebe nám lže neustále od té doby? No tak, uh, oni se ty vlády vystřídali, ale jako ten, ten přístup, ten přístup jako ty manipulace lži jsou stále, stále stejný nebo jiný, jiný princip. Jako teď, teď já nevím, uh, teď zrovna dneska uh, se začíná mluvit o tom, že by bylo prima zvednout uh, daň z nemovitosti. ta právicová vláda chce vzdihnout zvednout daň z nemovitosti. Jo, viděl jsem takový, je, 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 je ono hezký, jak, jak, se vypouští takový ty balónky, opravdu se ty overtonové okna, že teď já nevím, asi před pěti dnama vyšel nějaký článek, že nějaký ekonom by se mu líbilo, kdyby to bylo 25 násobně zvednutý. Jo, že by to asi neprošlo. Tak, a dneska, dneska, už se objevil článek, jako že teda vláda už se staňura, že by to bylo dvojnásobně, dvojnásobně až trojnásobně. Jo? Pravicová vláda. Já jsem našel krásný tweet z roku 2021 před volbama, kdy ten stejný pan staňura říká, že zvedat daň z nemovitosti, že to je zlodějna, že to žádná pravicová vláda udělat nemůže a že to je útok na vaše peněženky, když vy si za, z peněz, které jste jednou zdanili, koupíte nemovitost a stát vám za ní potom krade peníze. Steniura a mnoho dalších samozřejmě otočilo třeba v názorech. Každopádně není doba před dvěma lety úplně jiná než doba teď a nemůže to být tím, že prostě je potřeba vyrovnat státní rozpočet? Že jsme ve válce. Protože? Že my v žádné válce nejsme, to je to nejvtipnější. To je právě to, že, že tady se vlastně rok Česká republika nebo ty lidi se masírují v tom, že jsme v válce, v válce nejsme. Tam prostě vedle jako země, která je ob další zemi, válčí s jinou zemí nebo částečně je to v podstatě jako složitý konflikt, vlastně, jako jiná obdoba občanské války, která tam probíhá od roku 2014. Jasně. Ale... Když můžeme přijmout to, že ve válce nejsme, ale můžeme určitě taky říct, že pomáháme sousedům, kteří jsou. No dobře, ale jako za, já jsem jako pro pomoc, ale ta pomoc to nesmí toho člověka zrujnovat. Teď to jsme, teď to máte už v letadle, to je takový ten standardní požadavek, že když vypadnou ty přístroje dýchací, tak nejdřív dám dechnout sebe, abych pak mohl zachraňovat to své dítě nebo to okolí. Že jo? Mm -hmm. Takže to, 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 je to stejné, jako, jako, je u okay někomu pomáhat, ale nemůže to být za cenu zničení a sebezničení té země, což se, tady, což se tady děje. Dostaneme se k dalšímu tématu, a to ke Great Resetu. Podle vlastního článku věříš na tzv. Great Reset, tedy na stolení nových světových pořádků, když to jako hrozně jednoduše zkusím přiblížit našim divákům. Jsem četla někde takové hezké přirovnání, že to je vlastně něco jako kapitalismus s čínskými rysy, stát nahoře, socialismus pro většinu dole. Podle vlastního článku nebo podle vlastního blogu vlastně o něm často píšeš. Jak podle tebe bude údajný grade se probíhat? No tak, no to věření je takový, kdyby se mě zeptala před dvouma lety, tak bych ti řekl, že bych to možná jako připustil, že něco takového bude, že to, je, že to trochu možná blbost, ale je to možný. Jo, ale vlastně ty dva roky mě ukázaly, že ty věci, co se dějou kolem, že vlastně takováhle neuvěřitelná vlastně neschopnost a že, že, že to už není možné, aby to nebyl záměr. Jo? že vlastně už, víme si, řešení covidu to, co se vybralo, tak bylo vlastně jako by to nejhorší, co mohlo být. Jo, všechno plošně zavřít, dávat lidem roušky, zničit jim imunitu, plus do nich napíchat experimentální vakcínu. Jo, vlastně ze všech těch věcí, co byste vzali, ještě, v, ještě v nich vyrobit strach. Jo, to stejný, to stejný vlastně s, tady s, u nás třeba, s, nebo z s Evropě, s, s těma energiemi. Jo, je tisíc řešení, ale vybere se to, který vlastně pro lidi ve výsledku bude nejdražší zahojí se na tom uh, nadnárodní firmy, kterým stát bude dotovat do nějakého zastropování peníze. Jo, že opravdu jako jedno to, jedno, to, řešení je opravdu hloupější než to další. Jo? A jestli na něco věřit, tak jako tu, tu, knihu, já nevím, kdy jí napsal ten, ten Klaus Schwab, tak ten přímo tuhle knihu napsal, že jo? Jako spousta lidí i, těch politiků, jako ji četla, on dělá ty, ty ekonomické fora, který, světový ekonomický forum, který, který vede, kde o tom si povídají, řešejí to. Takže jako to, jako ty, prostě ty věci se dějou. To, jako, to není jako, jestli já na, na to věřím. Jo. To je jako, jestli... na mnoha místech to je pořád uh, bráno jako taková nějaká, dá se říct, konspirační teorie. Ano, ty lidi to nechtějí jako, by připustit, ale mně přijde, že, jako, že, jako, že, že, už jsme v takové té fázi, jako, když to, když to, jako, dává mlíko, když to bučí a když je to prostě na poli, tak prostě to tak ráva asi bude. Jo, že už jako víc při tím zavírat oči, ale problém je s tím, že jako vy s tím jako nemáte šanci jako, jako nic udělat. Jo, že I když člověk to jako vidí, kam to jede ten vlak, a dneska už jako věřím, že je opravdu jako nezadržitelný. Jo, že ta společnost to opravdu chce a chce to tímhle směrem. A, ale to, že přesně jak to řekla, je to takový socialismus natřený na, na, nějaký růžovo nebo na něco, který se hraje na to, že je kapitalismus. Ale ten prostě jako dojede, stejně jako dojel jakýkoliv jiný socialismus, prostě jako jakýkoliv komunistický vlády, to prostě nikdy nemůže fungovat. Ale mně přijde, že ta dnešní společnost si chce vyzkoušet, že Přeci jenom by to mohlo, že přeci jenom může fungovat nějaké přerozdělování, přeci jenom jako nic nebudeme vlastně, nebudeme spokojení. Jo a to k tomu vlastně, to, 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 to že se zlikviduje vlastně ekonomika, zlikvidují se prostě vlastně jako vazby, to, jako, to jede, to jede, to vlastně. A to máme další téma, že obrovský je ta ochrana planety, že jo. To, co se, vlastně dělají ty opatření, tak to je jako totálně jako vylejvání vaničky jako ne s dítětem, ale s celou školkou. Jo. To jsou opravdu jako úplný jako šílenosti, co se děje a co vlastně jako zase ty lidi jako na to dál naskakují. A... Ty, ty, na to upozorňuješ ještě pak v jednom svém textu, kde vlastně píšeš o tom, že je na čase, aby se spousta lidí, kteří si naivně myslí, že žijí v demokratickém systému, vážně zamyslela, komu a čemu ve skutečnosti slouží. Ty to víš, komu sloužíme? No, no, já netuším, komu, komu sloužíme, ale to je takový, jako, že, že ten otrok to jako, jako asi, asi, netuší, že, komu, komu slouží. A takový, takový, to, že, že, že vlastně se zlikviduje nějaký, nějaký osobní vlastnictví a všichni budou, všichni budou šťastní, tak, to prostě jako, jako se děje, jo, že vlastně tím, když se zvednou jakýkoliv daně, všechno se postupně v těch službách. Dneska, dneska já, já si chci koupit nějaký software, který prostě budu mít na počítači nebo v telefonu a bude mi tam fungovat, že jsem si na ně zvyknul, ale v podstatě ty softwary už jako neexistují a vy musíte mít předplatný. Jo, tak ty vlastně zase člověk nic nemá a pokud přestane platit, tak mu to přestane fungovat. Jo, tam se prostě změní verze a já, já, já nechci novou verzi, která je prostě daleko horší třeba, než byla ta původní. Já chci mít prostě to původní, co jsem měl a co funguje. Ale to prostě, to stejně jako ty sdílení auta, nebo jo, opravdu se to změní na úplně jiný, system, na jiný systém, jiný z toho kapitalismu. A to je další věc, jako ono na druhou stranu, jako je to, je to logický, protože ta, ta ten, ten svět a ta ekonomika, jako je, k, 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 speciálně ta americká, je totálně v pytli. Mm. Jo, ten, ten americký dluh, já jsem viděl za, za ty poslední dva, tři roky s tím covidem, jako stoupnul asi trojnásobně. Jo, to jsou opravdu tak astronomické částky, že už jenom, jenom, na zpátku dluhu ta Amerika platí, platí e, ročně e, asi pětinu všech daní, co vybere, jo. že to je už víc než za, za armádu a takhle. Jo. Takže to je, a, a, další věc, když to s tím spojí, uh, že uh, 8 z 10 všech zbrojařských firm jsou amerických. Jo. A komu ta válka na Ukrajině pomůže dlouhodobá? Jo, to jsou zase taky vlastně všechno, jako že ono na, na, ty problémy přijde, že už jsou tak komplexní, nejde když nahlížet jako na, na jednu věc, jo. že to je všechno, všechno propojený obrovský obrovská věc, která, která, slouží jako ně, nějakým, nějakým, záměrům a, a, to, že v tom jsou nějaké jako manší, menší peníze za ten covid nebo za ty vakcíny, tak to už je takový mazivo, který jako to jenom držuje v chodu. Ty tady vlastně naznačuješ nějakou indicí třeba, třeba těmi zběrařskými společnosti, které spadají pod Ameriku, že, že teda Amerika je, ten, je ta příčina No, nevím, nevím, nevím jak, no, ne, nemyslím se jako to globálního, to jako to asi není toho globálního problém, ale zrovna Amerika je, si myslím, jako určitě příčina nebo velká příčina, jako toho, kam směřuje ten konflikt na té Ukrajině a, a kam se to jako celý tlačí. A pro koho je to výhodný, jo? to, to určitě. Když se vrátím ještě k tomu Great Resetu, kdy bude ten bod zlomu podle tebe? jako bod zlomu, když se jako ozvou lidi, nebo? No, bo, bo, kdy se vlastně ta společnost teda změní k tomu, k tomu, pohledu. No, ona se mění, ona se mění postupně, že jo? To, tak jako, už to už to vlastně jako no, ono, to, ono, to, běží, tak jako to, to, se fakt, jak se mně přijde, že se to vaří, jak ta, jak ta žába. Hmm. Že, že, že to vlastně nevíme, co se, co se objevuje. To jsou takové ty věci, jak, člověk vidí, jak ty jako bombonky, jenom když to, když to co jsou jako plí šílenosti. Třeba teďka jsem viděl uh, nějakou nějaký, nějaký oznámení nových podmínek, nějaký banky, myslím, že to byla komerční banka nebo, nebo něco a tam bylo, že za výběr na přepážkách a na vklad na přepážkách už to nepůjde všude a ještě, když si budete chtít vybírat, tak musíte nebo po vás může chtít zaměstnanec zdůvodnění, na co ten výběr chcete, svých vlastních peněz. Jo, a to jsou takové ty jako věci, že jako, ono, ono už nejde nejde to nevidět, že by to spolu nesouviselo. Jo, a najednou za toho covidu, jak se lidi naučili platit vlastně bezkontaktně. Jak je to vlastně super, jak je to vlastně jednoduchý, jak, vlastně se zničili spousty firm, řetězců a fungují ty, ty doručovací a ty, ty mají obrovský boom, že jo? To je jako pro tu, jako aby to fungovalo, ta společnost tím letím jako orvalovským způsobem, tak potřebujete zničit jako rodinu, potřebujete zničit nějaké malý, malý komunity, malé firmy, že aby všechno bylo velikánsky nadnárodní a ty lidi pak, jestli dostanou by to spěř, směřovalo k nějakému tomu podmíněnému příjmu, tak ten bude od toho státu za nějaký kreditní, za nějaký kreditní body, za to, když budete hodný, tak prostě dostanete. A když ne, no, tak vy si nenakoupíte, vy prostě nebudete nikam cestovat, vy vlastně nebudete nic. No. Ty máš za sebou dva velmi úspěšné 3D animované filmy. Nechystáš se na nějaký další film, který by se třeba věnoval těm věcem, o kterým bychom tady mluvili? Když se nás hmotní pandémii? ty animovaný filmy pro dospělé to moc, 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 nefunguje, ale jako ty, ty animovaný filmy, to je strašná, strašná práce. Já jsem vlastně každý z těch kozích příběhů dělal, vlastně jsem s ním trávil pět let života, jo? že to je vlastně jako na dlouhý lokte. A to jak vlastně dneska, to je další věc, jak to, jako ten že COVID jako zlikvidoval jako vlastně kina a ty lidi, ty lidi jako v podstatě jako nechodějí, nebo to, když už se dělal vlastně ten kozí příběh dvojka, tak to bylo takový, že když se to jo povede, tak se to jako vrátí. Ale teďka už by to bylo takový, kdyby se stal zázrak, tak se to možná vrátí. Mm -hmm. jo, takže pokud vlastně, a já vlastně jsem nikdy nebyl závislý na, na grantech, vlastně na ten kozí příběh jedničku nám stát nedal ani korunu, to je, to je vlastně neúspěšný český animovaný film, e, V je ten součet, kolik na to přišlo lidí, tak to je jako na všechny filmfára, na všechny další filmy dohromady a od státu, do českého státu jsme na to nestali ani korunu. Jo, a vy jste o ně žádali? Nebo? Jasně, no, jako no, a vlastně vedle, to je zase, zase, zase to stejné, zase, zase vlastně jako s těma médiama, jakýkoliv, jakýkoliv ty granty a takovýhle, takovýhle věci, to je taky cesta do pekel. Jo. Jo, že buď, buď teda to dávat nějak jako, jako všem, anebo, nebo nikomu, když vy tam, vy tam vidíte v těch grantových komisích, že tady máme malý český píseček a tam sedí ty stejní lidi, který, který, dělají to v a ty si na to dají 10 milionů, ale oni v té komisi nehlasují, oni jdou za dveře. Jo, a vám tam třikrát vlastně nic nedají. Jo, tak to je... To znamená, že máš pocit, že i toto je vlastně všechno o nějakých lidech nahoře a nějakých lidech dole, na kterých se možná dostane a možná ne. No ne, tak, to, ne, tak tohle je tohle asi jako jiná kategorie, tohle je opravdu jenom jako malý český píseček a tady, jak si tady všichni znají, jako rozdělují si to mezi, mezi, sebou jako z kameráčovtu. tohle, jako to, nemá s nějakou jako z globální věcí nic společného. Takže ty se teď držíš hlavně knížek, psaní knih určitě a posledních jako šest let to píšu, že mě to přijde, mě to přijde super, že ten film je vlastně strašně jako drahá věc, trvá to strašně dlouho. A je potom podepsaná spousta, spousta lidí, vlastně, která to postupně, to, co člověk začne dělat, jako mění, že? protože jako se to nevná ohlídat. Když to ta knížka je, to si člověk udělá opravdu od začátku do konce. A když to je, když to je blbý, tak se nemá na koho vymlouvat. To je to prostě jako jeho, jeho chyba. A ty jsme přenesl knížku Válka se stromy, to je tvoje poslední kniha? To je poslední knížka. A je inspirovaná pandémií? To, vlastně, to je vlastně, taková, taková veselá parafráze na ty poslední dva roky, co se tady, tady děje. Je to takový vlastně pře, přetavený jako do okay, toho, jak to Říkáš, bude veselá, stromám. to znamená, má to happy end? No to říkat nebudu, happy to úplně nemá, ale je to, jako, je, je to vlastně veselý s neúplně veselým, veselým koncem, jo? že to je jak ten, jak, jak ten život, no? že se vlastně směješ, smije, směješ, ale pak na konci si říkáš no, ale... Ale na, na to mi přijde jako skvělý, že to, jak, jak spoustě lidem uh, už ty argumenty a nějaký ty fakta uh, nedokážou otevřít ty oči, tak přes ten cit to nějakým způsobem funguje. Že mám spoustu reakcí od lidí, kteří to četli a kteří byli takový vlastně vlažní, co se týče toho COVIDu a těch těch opatření. A teď si to přečetli a říkali: Ježíš Honzo, to je přesně to, co já ty dva roky prožívám. A já jsem to jako nevěděla, co teď s tím. Já to teď vidím, ale co teď s tím mám dělat? Jo, že takový jako najednou. Přečtěte si Válku se stromy, poslední knižku od Jana Tománka. Já ti moc děkuji, Honzo, za návštěvu, za tvůj vhled a doufejme, že náš život bude mít happy Tak já moc děkuji za pozvání. Díte se hezky.